Ahoj všichni, my vás vítáme u dnešního videa, u dnešního vlogu. Dneska je sobota. Je sobota. A děti jsme včera odvezli do... Vlastně nemůžu říct kam. Jsme včera odvezli k babičce, takže ty si dneska užívají babičku. A my jsme vyrazili do Prahy s tím, že se sem jdeme podívat do nějakých... No, na snídaní. Jdeme se podívat na snídaní a jdeme se podívat do nějakých autobazarů a do nějakých showroomů. Jdeme se podívat na nějaký ty 7místní auta, jenom podívat, nic jako zatím neřešíme, jenom jako se díváme a tak. Jdeme se teda nasnídat do Starbucksu a pak pojedeme teda na ty auta. A taky dneska máme dva důležitý úkoly. Sehnat baterky. Protože po Vánocích máme úplně vybrakované všechny baterky doma a musíme koupit obklad nebo dlažbu, obklad na chodbu, protože chceme konečně obložit tu chodbu, protože jak tam je Prosecco a Archie, tak Prosecco naprosto tu chodbu zdemoloval. No, takže prostě musí věci sehrat, musíme to obložit, protože on to absolutně... On už je v půli té místnosti prostě drápama a tam hrabe díru prostě v té zdi. Teď. A taky. Je to šumudla. No, pošuku. Včera jsme s Prosekem zkoušeli výstavní postoje. To fungovalo dobře. Jo, jako byl šikovný. Včera jsme to vlastně tak nějak jako po té dlouhé době, co jsme vlastně byli naposledy na té výstavě, jak jsme to zkoušeli. A bylo to jako fajn celkem. Měl dovolenou, protože v únoru nás čeká další výstava. Tak a naše sobotní typická snídaně je na stole. Teď. Dneska mám nějakou bílou čokoládu moka se skořicí, ze skořice, a Honzik má almond latte. Tak jako první jsme zastavili u Hyundai. A do Škodovky potom půjdeme. Jdeme se podívat na Grand Santa Fe. Ale to dneska jenom Santa Fe. A pak jdeme na Kodiaka se podívat. No. Ale potřebujeme vidět hlavně tu třetí řadu. Ta nás zajímá úplně jako nejvíc. No. Kufr. No. A kufr. Kufr jdem? Nás zajímá. Tak jdeme. Tady to. To je přesně ono. Jo. To hrozně připomíná Infinity. Má to takový podobný styl. Futuristický výraz. Víš, to byl ten Terence Futurista. Futurista. Je taký zvláštní, no. Ty světla jsou taky divný teda. Fulko. Mhm. Má... se radši odvětrávají. Jako mně se to docela líbí teda. Je vlastně zadní sedadla. Krát jsme byli v tom venkovním a ten má hezčí interiér i lepší výbavu. Tam to má i tohleto sedadlo má jako taky poloelektrický, protože když tady zmačkneš, to ono... Jo, to jsem viděla, no. Právě řešení takto. Myslím, že tady to je teda... Menší výbava. No je to hlavně v podstatě menší výbava a je to hlavně za to 5 míst. No jo, no. A slušelo by mi. Tak, museli jsme se přesunout, protože ve Storulkách měla Škodovka zavřeno. Veď? A to jsme tam šli pěšky, takovou dálku. Asi 200 metrů. Asi 200 metrů. No, tak tady máme Škodu a tam je Volvo ještě. Jo. Veď, tak jestli tam bylo mi otevřeno. Tak to. Neboj. Tohle mě spíš to. Jo. Málem lekla. Neparkovat. Tam bylo napsáno neparkovat. Tam jsem zase. Tak měli to sice otevřeno, ale toho Kodiaka 7místního tam neměli, takže jsme se měli úplně zbytečně. A jdeme se ještě podívat ale na to Volvo. Ale pětimístního. Tam jsi seděl. Tam jsem seděla, ale nějak moc mě to jako nezaujalo. A nebo tady tu velkou Zafiru koupíme. Prosím. Na dávku koupíme. A kdo z ní může jít do práce. Do práce, viď.
Tak, mrkli jsme se ještě na to Volvo. A musím říct, ať se mi to hrozně líbí zvenkova, tak vevnitř se mi to prostě vůbec jako nelíbí. Ale vůbec, prostě, nevím. Honzikovi se to třeba líbí, veď. Mně to přijde z těch variant jako nejlepší. Mně se prostě ne... I jako ty opěrky hlavy, úplně taky divný. To je ošklivý. To je prostě... To je ošklivý, jo. Bylo hrozný. Ty opěrky hlav jsou jako ošklivý, ale jako jinak... To vozidlo se mně líbí. Líbí se mi, že má to má víc prostoru. Má to samozřejmě nějaký ty zápory, tohle to jo. Je to jakoby, i když je ta třetí řada zvedla, tak to mělo víc prostoru než třeba ten Hyundai. Nebo jako víc, jako o málo, ale prostě o kousek, no. Je asi 12 cm delší, no. Tam taky o rozvor náprav. Jasně. No, víš. Mám ji uhnout? Ne. Vidíš, že se veď. A Kodiaq má taky, bych řekl, že na zadních sedačkách víc místa než Santa Fe, čutko, se o kousek, že jo? A myslím, že myslím, že to Volvo nemělo snad vyhřívaný sedačky, ty ve vzadu. Fakt? A myslím, že jo. Sorry. Bože. Jsem ruku. Já už mám upal to, ale já jsem mám utrpáčku. Blinkru. No, už jsme u Bamaxu, jdem se sem mrknout na nějaký ty... Na tu dlažbu se na tu dlažbu, na ty obklady teda. Jestli tu něco koupíme, tady ten je právě velký. Hop. Tak uvidíme. Aby toho dneska nebylo málo. Zase jsme v zápěse. Zase, fakt. A ještě se z toho kouří, je to úplně výborný. Tej. A my tady sedíme u dveří. A ještě sedíme úplně u dveří. Jdem papat. Ahoj, máme tady další den, dneska je neděle. My jsme právě teďko ve vedlejším městě, protože jsme se rozhodli, nebo já jsem demokraticky rozhodla, že dneska budeme tak trošku pracovat. Konečně asi po 3/4 roce chci vymalovat ložnici. Doma už máme asi 3/4 roku barvu připravenou, ještě jsme se k tomu nedostali. A Honzik si vymyslel, že... jak jste říkal? Co? No, že konečně udělá ten radiátor v koupelně. Jo, už máme asi 2 roky koupelnu, ale stále tam nemáme přidělaný ten žebřík. Takže právě teď scháníme ty měděné věci na to. Akorát teď jsme byli v Baumaxu a tady to nemají, takže ještě jedeme do Oby a uvidíme, jestli to budou mít v Oby. Ale myslím, že jo, protože jsme to tam už jednou kupovali snad. Jo, ale mě tam kvůli tomu stopli, ne, že jsem... Jo, Honzik vám totiž byl tak dlouho a tak různě ty věci jako dával dohromady, jestli nám to bude fungovat. Přes ty igelitový věci. Jo, že pak nás normálně zastavili. Security, takové dvě paní, které vypadaly jako pánové. S tím, že tam byl jako tak dlouho, že to chtěl ukrást. A on prostě úplně jako nepochopitelný, že to chtěl ukrást a že to zkoušel dohromady a pak, že si to rozmyslel. Víš, tam byli totiž takovou dobu a my jsme prostě vůbec nevěděli, tak to tam Honzik fakt jako zkoušel přes ty obaly do sebe zašroubovávat a všechno, ne, jestli to bude. Protože ne vždycky, protože mají napsáno na obalech, že to je půlcol, ale on to třeba někdy půlcol není. Mají v tom pěkný bordel na tom značkování, tak je nejlepší to zkusit, že? Tak podle barvy jeho pleti ho stopili, že to chtěl ukrást, že si to rozmyslete. Jakože to mělo... Myslíš, že to mělo... Rasový podtext. Rasový podtext, jo. Tady bych se tomu nedivila, hele. Tady myslím jako, že... Jo, ale... No, tak to bylo takový vtipný, jako. A dokonce po něm chtěla, aby se slíknul vlastně přece, vy. No, my vás tady klidně slíkneme, jako se dělá prdel. To bylo jako fakt vtipný, jako. Pak teda se omluvili, šli jsme domů. No, to vlastně vzali ho zpátky k těm uličkám. Chtěla bys je tam slíknout, teď jsem si na to vzpomněla. Všichni vysávají jenom podlahy. My jsme trošku na jiným úrovně. My vysáváme zdi. Tak nakonec, co jsme chtěli sehnat, jsme nesehnali. Ale aspoň jsme si připravili tu hroznou zeď, protože tohle to jsem malovala já.
kdysi, když jsme se sem přestěhovali, což je asi 4,5 roku. Tohle to hrůzu. No, tady Honzik zadělával, tady zadělával díry, co byly po televizi. Jdem to vzít jednou. Já jsem si řekla, že já budu mít na starosti zárohák a pojedu rohy. A Honzik vezme ten zbytek. Tady je teda zkušební čárnutí. A budem tomu se dělat tak 2x, 3x, no, aby se tohleto překrylo. Tak, my už jsme postoupili. Jo, aha, mám špinavý fotěk, já myslím, že mám tady nějaký hnus. Už máme takhle část vymalovanou, nakonec teda já válečku, protože tady jsem to dělala já, jo. A je to pěkně prasácký. Neudělala jsem ani metr. Tamhle jsem to zkusila ještě nahoře a to ještě horší. Takže jsem si vzala váleček a tím mi to jde. I tady to docela jde, akorát teda samozřejmě to bude to chtít vzít víckrát. Ale ta barva je jinak jako hezká. Už vlastně tady už je skoro uschla. Tak je to prostě taková světle šedivá, i když na tom foťáku to vypadá hrozně tmavě. Tady to ukončíme s tím oknem. No a tady to bude takhle tmavý, akorát teda. Honzik, jak tady dělal ty díry, tak je to prostě vidět. A bude to vidět, takže už tady jako na mě zkoušel, ať si sem něco pověsím, ale jako já to nechci prostě, chci to mít čistý, krásný, tak musí to ještě zasádrovat jednou. Málečka mi to jde, to mám prej krásný. Hezčí než jeho pracovníci prej. Tak a máme hotovo, ještě je to teda mokrý, tady ještě hodně vidět ty tahy a tak, ale už to máme vymalovaný. Už jsme tam hodili i tu komodu, která tady má být. Akorát tady to jsou věci ještě dětí, to musím odnést vedle. A tady si to právě chci nadekorovat jakoby na pozadí k videím. Že vlastně, ale zasvítí sluníčko, budu mít vlastně tady to za sebou, když budu dělat třeba sedací videa nebo tak. No a teď mě čeká tenhle ten supermes. Tak my už jsme si vyzvedli děti, tady je Leo, zkoumá díru, kterou tady vykopala Daily. Kikinka ta zalezla. Ty to kopeš? Ty to zakopáváš? Jo, by to tady nebylo. Kikinka tady vyndává nějaký věci. Co tam máš? Je, táto ztrácíš. Kikinka se rovnou dala na vánoční dárek. Dostala vlastně od Ježíška tady ty nažehlovací taky ty korálky. U babičky, viď? U Ježíška jsi to dostala, že? Tak teďko si dělám mašličku, protože to je jako mini. Jsou tam různý šablonky, že tady má jako kočičku, duhu, blablabla. Bla, bla. Že to může dělat i podle toho, viď? No a tatínek ten tady něco robí. Ty jsi se do toho pustil? Jo. Se uloupal akorát ty sakle, jo? Jsem to vyčuraně, protože jsem věděl, že to bude dohávat. No. Tak to bylo špatně. Jsem to přiletl akorát na akryl. A ono to jde špatně dolů. Ono to drželo, takže jsem zase utrhal zámek na to. Že... Jovej. No, tak právě jsme koupili... Počkej, Gary! Koupili ten obklad, protože jak vidíte, tak to je prostě hrozný. A Prosecco skáče až někam sem. Takže sem přijde obklad, jako to mají holky vlastně tady. Si to vidíte. Že to bude takhle nějak. Tak to bude i tady. To budou mít kluci. Tady si Prosecco brousil zuby, když mu vypadávaly. Tak to tady brousil po nocích. Co? No, aby se nezáviděli, tak musí být taky. Ještě jim sem koupím taky ty tlapičky, co jsou. Dobře, tady máme taky ty samolepky těch tlapiček. Jsem taky. Tak to dám i sem, aby se nezáviděli teda táto. No, máme vlastně takovýhle podklad. Kdybyste si říkali, kde je Leo, tak je troco je u dědečka. Protože mu maminka nechce za penízky půjčit šípkovou růženku. Tady tak trošku svítím telefonem.
Dnešní video je u konce. Já jsem vám ještě chtěla říct, jak to vlastně teďko bude do budoucna. Máme po vlogmasech. A musím říct, že ať jsem si myslela, že ty vlogmasy protáhneme až úplně do nového roku i přes ty vánoční svátky, nejenom do Štědrýho dne, z toho důvodu taky ten Štědrý den zůstal takový jakoby otevřený. Tak potom jsem se nakonec rozhodla, že ty vlogmasy by měly skončit nějakou tou vánoční atmosférou, což ten Štědrý den pochopitelně měl. Protože musím upřímně říct, já jsem letos skrz ty vlogmasy tu vánoční atmosféru jako úplně postrádala. Na Instagramu mi hodně lidí psalo, že ten pocit těch vánočních svátků a té atmosféry a tak prostě letos vůbec jako nebyl, že všem připadalo, jak kdyby Vánoce byly třeba v dubnu nebo v březnu. Bylo to letos takový prostě celkově divný. A z toho důvodu jsem prostě rozhodla, že ukončím a vlogmasy zvesela tou vánoční atmosférou, což ten Štědrý den, jak říkám, měl. A taky, že bych ráda zase najela na nějaký režim nějakých videí, nejenom prostě, jak se mi to bude hodit. A tak se můžete těšit, že teďko videa budou vycházet, jako to bývalo dřív, nějakou dobu, pondělí, středa, pátek. A čas zůstane stejný jako u vlogmasu, tak teda v 17:00. 5 odpoledne. No vlastně jsem se teď uvědomila, že tohle toho je poslední video v roce 2019. To abych se zase naučila psát 20, jo? 2020. No, takže vám chci rovnou na konci tady toho videa popřát krásný vstup do nového roku. A nedávejte se předsevzetí, když už dejte si cíle, ty jsou lepší než nějaký předsevzetí. Já nějaký cíle na další rok určitě mám. A doufám, že si je splním. Mějte se moc krásně, mějte se rádi, protože to je úplně nejvíc. A my se uvidíme už v roce 2020. Tak se mějte moc krásně, čau.